Musíš to zkusit. Ale počkej, stůj, Mates. Jo. Parádní cesta, Davide. Tady žádný pivo nebylo. Ne, dobrý, to je cesta. Ty vole, píčo, já rychlost jsem je se cesta, lek, kam máš kurva. taky lek, vole, já jsem to jenom čapnul, no to zmizelo. Ne, Ne. Let me in! To si děláš prdele, kamo ne. co jsme měli dělat? Do píče! Shit, pojď sem, to je lubrikant! Ty jsi mě vyhodil? Padej. Sedu. Já jsem za hadama. Ty seš čurák, hochu, to není možný, vole. Jak jsem měl vidět tohle, že tě kousne? Mě nekousnul. Jo, ale další tady, jo, au! No, já jsem v píči, Matez. Bacha na medvědy, jo? Neboj. Co to je? Kamo, my to úplně dokurvíme. Já nevím. No, ale je to v píči, vole, já nevím kam je to v píči. Ty píčo! Neboj! Spíš to být postranej. Počkej, no, ty seš idiot. Debile! Matez? Hoď tam zpátečku. Proč to chcípnul? Ty pičo! Co jsi udělal? Přitáhnu. Ty pičo, už se mnou to škublo jak z paviánek, ty pičo. To nemáme přeskočit, že ne? Oh! Matěji, jeď! No tak pičo. Do prdele. No a to je v piči, vole, tady tohle, kurva. Ty vole. Matez. Ne. Co jsem dělal asi podle tebe dělat, vole? Rozjet se, vole. Za 2, za 3 a fiau. A ten medvěd, Ne. medvěd je... Ne. Ve vodě jsem. No však já vím, vole. Kam jdeš? Jsi přešel, já jsem tady. Ty vole. Padnul jsem dolů. Matěj se pochcal, skočil do karavanu a s tou posranou prdelí sedl na tu sedačku, zařadil jedničku tak tvrdě, že se nerozjel a spadnul tak, že se zaseknul, vole, mezi tenhle trám a tady. Chill. No, on je hodnej, jak ten pes v tom, vole, Little, viď, kompany, pičo. Jo, on je A hodnej. tak on byl hodnej. Piče! Ty pičo! To je čurák! To nám nedojebal celou... Oh. No počkej, počkej. Ty pičo! Já. Já. Hej, co je? Pomoc! Ne, stůj. To je piča, hochu, vole, já ho zabiju, toho kluka. Si odkaž na kurva. Hej, ještě kluku se pohni. Čuráku, já se to už po třetí snažím hodit ten grill, vole. Ne! Ne. Motor. Neboj. Kam ty jsi takový vyprcanec, hochu, to není možný, vole. Co teď mám dělat, mě řekni. Musíš to odemknout, ty. Tak to odemkni, já jsem pryč. Hej! Počkej, nepovoluj to, já jsem se pověsil. Co udělat, Matez? Já tady visím jak... Pomoc! Dobrý, počkej. Ne! Můžu vysvětlit, co tam děláš, píčo. Kámo, you had one job, prostě říď, kámo, on tam vole vylítne z auta, vole, sedne si na spolujezdce. No. Ty pičo! Jo, tak jsi debil. Do prdele.
Ty pičo, no to jsi debil, vole, kámo, mě schodil úplně dolů. Je po mně. Revive ho. Ne, to si děláš. Kámo, no tak to jsi kokot. To je den, Ale ty ty vole. když... Davide, ty jsi odsaz. Super. Zase jsem v díře, vole, nějaký, vole. Leží mrtvej. Jo, A v té nemrtvej. díře... A on tady... No, nemáš Ty hlad? díře... On tam je ještě hlad, do piči. Aspoň má společnost. Nech mě bejt, já si ho tam volám. Kam jedeš? No tak dobrý hoši, tak se to vyřešili, vole. Karavan je na prdeli tustej, tak si si dáte piču, ne? No a...